Takže čus lidi, já znám dalšího videa a dneska je tady další díl z kariéry hráče za Jana Skaláka a předem, ještě než začne video, pustím do samotných zápasů, tak bych chtěl se omluvit, že se mi občas lagne hra, protože nemám v pohodě úplně ovladač, takže se předem omlouvám. A my to nebudeme už okecávat a jdeme na zápas proti Barceloně, myslím, že jo. Jdeme na Barcu. Oblak, pojď. Nazdar, hezká vyrážička, pojď. Tady to chytíš jak nic, nazdar. Dobře, dobře, dobře. Nazdar, hezky. Hezky, pěkně. Tady už se rozpočuje. Hráči z Barcelona, hrajeme na kampení. A co to je, já se dívím na to. Well, it's a meeting of two teams who you expect to be there or thereabouts when the honours are handed out. Barcelona against Atletico, and it's a real privilege to be broadcasting this game here in Catalonia. I'm Derek Ray, and with me to provide all the analysis is Stuart Robson. Stuart, this should be a good one. It certainly should. The atmosphere is crackling. Two very good teams, two managers that like to play different styles of football. I think this is going to be a top-class game. Vinicius Junior. Ofenziva. Stopaři poperou, ale dobře. Vinicius. Nepustili ho už, tam se říká. Havertz, kámo, Havertz, ty vole, kámo. Ty jsi takhle zradil Chelsea, jak to za Barcelony, kámo, to dosti. To v reálu neuděláš, kámo. Je to, že do Barcy. Ne, že bych Barcu nějak nesnášel, to byla naopak, ale Barca, do Havertze, kámo. Je všichni víme, to by nedělalo smysl. To by Havertz byl. Well, they've certainly had a great start to the season and they've played some really good football. Hopefully we get more of the same today. To paulován. Ještě ho zkus, ještě ho zkusí do také střela. A blokovaný. Ver umíče Frankie de Jong, který se nedostal přes Atletico. Tady Skalák ještě zkusí. No, tady se hezky. Pustí za 16 a bohužel míč vlastně vedle branky a Milan Škriniar dostává žlutou kartu. A De Stegen, tady už se zahrává Milan Škriniar, Fabián, Estrada. Estrada na časovou musí obraz vrátil míč, ale dopředu jde Barcelony, kterou kopeři Barcelony, a tady tam musí jsem poprat. Kamo, co děláte stopeři? Ty pravý stoper, pravý stoper. Kamo, ale už to trošku rozehraj, ne? Well, so many terrific players have come through German youth academies in recent years. One such player is Kai Havertz. Stuart, what do you expect to see from him today? Pojď mi. Ten Stark. Daleko za 16. Zkusil vystřelit. Ale De Stegen. Chytal. Tady, jak jste si mohli všimnout, má Jan Skalák nový her. Který mu mohl pomoct. A je clear as lines. Zkusí za 16 a bohužel. Byl se obrán o míč, který nám to hlásí, zbavte se míče. Nebo zbav se míče dřív. Vinicius Junior. Here's Fabian. And good work from Atletico to win the ball back. Ale no tak kámo, asi tam jsem hazil. A lot of momentum to this Atletico attack. Can they take advantage? Felix stihl, ale De Stegen taky stihl zareagovat. A tady to Felix, hezky pěk. Jo, Felix, hezky pěkně na hlavičku a zkusil vystřelit, ale De Stegen tam těle natáhnul. Pojď mi, Jan Skalák, bohužel. Hlavičku tak dobře načasoval tady hráči. Atlet dobře vládí. Každopádně tady Viní, počkej, já jsem si z toho odpisal. Já jsem záložník. Vinicius Junior.
Dobře tady. Well, just listen to these fans. They're urging their team to score here and take the lead. Now sending it in. Well, they couldn't take advantage of the chance. Can he finish? Able to get a body in the way. Zahrám stopera. Really good high press. And by a wafer thin margin, offside. Tak by bojoval míč, ale tam už ho bohužel nikdo nezastihl. Ten míč. Vinicius. Tady to pádí Osimhen. A Skalák vyblokoval, ale bohužel nepomohl na to k tomu, aby se Barca šla dál od branky Atletika. Naopak je blíž díky autu, který jim vyrobil Skalák. Nás bohužel tlačí v útoku, potlačí ho hráči Barcelony. João Félix. And moving the ball nicely. Pojďme, João Félix, nazdár, Jan Skalák asistence. Hezká. Ve 34. minutě. João Félix po nahrávce Skalák nahrával zpět. Jovi, Felixovi a je to parádní gól. But you still have to be in the right place. Keep your composure and finish it off. And that's exactly what he did. Atletico se tady kráčí hezky zatím na vin. Vidíme, ještě hosté ještě naloží. To tady už se rozbíhalo se Osimhen, Torres, Ferran Torres. Tam se snažím, abych nedostal napadnout míčka. Já se snažím říci, a tady je oblak naštěstí. Jo, Felix. Tady, aha, já jsem blokoval, aha, jdem. João Felix. Premiér dostane červenou, ne? A je to ještě kapitán Barcelony. Tak ty seš dobrý, kámo. Milan Škriniar. Reprezentant Slovenské republiky bohužel fouloval Jana Skaláka. Kámo, to se nedělá. Tady zkusí pofutovej kop Jan Skalák. Nevíme, jestli vyjde. Zrobil blokován. How close it was. Nebyl. Well, I thought that was coming into the box. It takes a lot of confidence to try that. Not rewarded on this occasion though. Nebudem se pívat na replay, kašlem na to. Jestli to byl takový systém vyhodnotil. Ne, kamar se nechal nachytat. Ferran Torres. Now with De Jong. Pojď. On the cusp of the interval and Atletico in front. How about your overall take? Well, they've worked hard and played well to be in front here, but they now need to keep their focus as we approach halftime. Takhle. Kamo, neudržíte to furt v tom, na naší straně, kam. Čím díl to udržíte na naší straně, tím. Bůž pro nás, no, já si se. João Félix. The cross is on. And a no-nonsense clearance. Tady Fabiano už jenom od kohlechy. Doma, teda domácí hosté po hezký střele Felixe vedou 1-0 venku na Camp Nou. Vidíme Valencia Real Social Dead. Zatím remizuje. So underway again. Barcelona trailing going into the second half. Can they come up with the right response? Frankie De Jong. Tady získal João Félix míč, ale stačilo to natolik, ano, tady Skalák se mohl probojovat do středu, ale bohužel dnes. Tak já se radši stahuji dozadu, ale tady Barca naštěstí neproměnila. Nenaplnila šance. João Félix. This looks more than decent.
dneska Lakersky zkusí a Deštěnka, no bohužel Laky. To se hezky promíš na tak Deštěnken. And now the delivery. It didn't happen for them. This looks interesting. Zkusí ze vole 16 vystřelit. Tam ne, kámo, tam jsem nebyl. Zkusí ještě do kola. Zkusí teďka. A Deštěnken, bohužel neměl šanci Staláka vychytat a v 55. minutě Stalák dává na 0-2 pro Atletico. Well, as you can see, this was always coming. They've been piling on the pressure. It's a well-deserved goal. Tady Lech to za 16 kuskala, kři udělal šanci a dává góla na 2-0, hezky pěkně. Jenom to tam bohužel neobsadil nějho Satodika Madrid. Sparci dává hezky 10. gól. And the ball with Alfonso Davies. Alessandro Bastoni. More exciting La Liga action coming up for you here on EA TV. It's Barcelona against Real Madrid. And a chance to whip it in here. Cutting the ball back. Well, he tried in vain to get himself back on the side. Well, he needs to show greater awareness there and hold on to the ball a fraction longer. Ten se na ten přes konečně to, že půjde na mě. Tady jsem zavinil, bohužel nechtěný offside, který bohužel jsem se nepohlídal. Dobrý, nebyla to penalta, je to dobrý. Kdybych to mohl dát do konečného výsledku, nevím, jestli, možná se mi to stane, nestane. Jenom byly dvě střídání a Skalák šel ze hry už v 88. minutě. Valencia prohrála 1-0, jsem dostal 15, to je nádhera. Další zápas odehrajeme. Asi doma z Levante, nevím. Jo, doma z Levante. Jsme první a když pojistíme ještě výhru o 3 body. Korea, kámo. Proč by Korea šel do Levante, kámo? Tak perfektní kariéru v Atletiku, až jdeš do Levante, který je tak dvakrát tolik. Nebo neříkám horší, ale prostě. Zvonu se napít tady. Poprčit, to se neměl nahrát. Nevadí, nepovedlo se. Boru, no, nevadí. Kamera lens trained on one man. What a fabulous start to the season for him. Does he have more goals in his future? Stay with us. Well, I must say, it's always a pleasure to be in this fantastic venue, the Metropolitano, in the Spanish capital, Madrid. I'm Derek Ray, in position to bring you live match commentary, and my expert analyst, as always on these occasions, is Stuart Robson. I'm looking forward to bringing you action from the Spanish top flight, La Liga, and he's broken free. Tak je asi buď je Real Madrid, nebo Paris Saint-Germain. Ježíš, kámo, taková chyba. Nejsem schopný ani kámo kvůli... Nebo já nevím, co ne. Obrat hráč. Obehnat hráče a tohle vám se mohou vést 1-0 po 5 minutách. Díky bohu, že... Pedrosa. Že se tomu tak nestalo. Tady je bohužel vyblokovaná nahrávka na Skaláka. Tady Levante zatím hraje dobrý fotbal. A ještě Levante může vést 1-0. Naštěstí to se nepovedlo, protože stopeři naštěstí pomohli brankářovi, aby to nebyl gól. A tady Levante, dobře. A možná ho Felix je náš být na hrotu. Barella. Kde jsem já tam? Lovro Maia. On the ball, Joao Felix.
How can they make something happen? Superb block. Kalák hezky zkusil se kalačku, která mu bohužel nevyšla, tak jak jsem myslel. Deserves credit for winning the ball back. The danger here as he runs at them. Kusí. U 16 to zkusil střelit a bohužel nebyla cílem v brance. Nepovedlo se nám to vůbec. Tak já mu prostě nahráváš tam, kde nikdo není hlavičkou. Já vím, že když uděláš hlavičku teď, takže je nepřesná. To jenom soupeř, ale tady no. Mohl soupeř ohrozit a mohl jít do vedení. To je 1-0. Což se nepovedlo, protože oblak. Naštěstí je, že kámo, tady jsme mohli být. Tady neříkám radši nic, tady jsme mohli být. A je tady Levante v šanci. Zasekává, vystřelí, oblak bohužel byl na tohle střelu po zemi krásky a nedošáh tam. No, kdyby jsem, to stal po zemi, tak bych tam asi mohl líp natáhnout. Tomu nehraj to na so listu. Randoja. Dobře, Skolák. A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in. Correa, an authoritative challenge. Felix. Zakaria. Firing it towards goal. Tady Skolák hezky prostřel i přes obranu, ale tam už bohužel brankář. Čekal. And there's the delivery. Not problematic for the keeper. A už skončila v rukavicích brankáře Levante. No, tady jsme to naštěstí vyhráli. Nice. Oh, fancy footwork. Kámo, co? Kámo, možná to stěla jenom nohu. Kámo, já jsem si to radši přes tu obranu nepřes... Kámo, tady se musí prostě nespolíhat na hráče. Spíš naopak, protože sleduj. Ty si prostě řekneš, jo, nahraju mu perfektně vyrovnaj na 1-1, no. Ale kámo, když ti spoluhráč dělá tohle, kámo, tak máš to chutí radši usolovat. Penalta na zdar, kámo. V 29. minutě může ještě Atletico Madrid vyrovnat soupeře. Tak hezky, jak vidíte, pošle to tam. Ježíš do prdele. Kalašová penalta se bohužel nepromění. A to může zapříčinit to, že Atletico se do zápasu může hůř dostávat, kdy může... Dobře, nepromění, díky bohu. Nepromění. Pedrosa. Kamo, ne, já jsem úplně pičli. Kamo, ty nahrávky by to chtělo asi zlepšit, ne? And he read it well. Well, there you have it. Atletico have controlled most of the possession, but their attacking play hasn't been good enough so far. It's been too... Oh, they could be in here, Stuart. Tak penalta a ještě červená karta pro Santosa, kámo. To si děláš! Už prd. Já to prostě s tou razancí buď přeženu, nebo jí dám tak, že to nahodím dobře, vrát.
Říkám, ty si chceš dát vyrovnávací gól a dopadne to tak, že trefíš. Tak, no, že to nedá. Jestli sledujete aktivně můj YouTube kanál, tak jste z kariéry hráče na Skalákách se nádherně trefil dřevno proti Realu Madrid. Kdy to bylo dobrý dřevno, který mi pomohlo ty gólu. Ne, kámo, zase. No, a to mám to, abych se snažil nedostávat důký a vidím právě naopak. Tohle to dá se říct, začátek sezóny je moje třetí žlutá, kámo. A to jako není moc OK. Tak na křesku si to dobře. Já to neprosme. Kámo, neříkej mi, že padnem na Levante, kámo. Good technique displayed. And credit is due for that good piece of defending. Že mi to hrajem na Levante. První polčas domácí. Jo, domácí, to melu do prdele. Hosté na půdě Atletico Madrid bohužel po pozemní střele vedou 1-0, kdy se oblak bohužel nevyznamenal. Šance, které měli hráči Atletika, jako třeba penaltu, Skalák úplně zazdíl. No a stále byly šance. Kámo, já prostě hraju, jak kdybych měl rating 70. A mám rating 90, kámo. To je hodně. A co dělám ještě v obraně, ty vole. Mám cítuku, kámo, co mi je? Tenhle díl kariéry tam bude úplně... To je nejhorší díl. Tady začím byl díky bohu jenom dva, nebo jeden, nevím. Skalák zkusí střelu z dálky, kterou úplně zazděl jako tu penáltu. Já mám, kámo, já se ani sám na sebe spolehnu. Kámo. His technique is brilliant. An exciting La Liga match in prospect here on EA TV. Tenhle ten kam abych se hledal nový angažmát, kámo. Protože poslední zápasy nebyly nejhorší ani nejlepší. Byl takovej dobrý střed, jak se říká. Kýfal na Skalaka, jak to říká, tak to kámo. Well, they saw red earlier, and now they're seeing yellow, Stuart. Well, it's no good keep fouling. They have to show more discipline here. They've completely lost their composure. Having won the ball back, they might be able to profit. Will it happen for them? Tak, ještě mě připravil míč. No way through. No, dobrý. Dobrý pošlu toho spoluhráči, kámo, to je nejlepší. Když nevíš, co s míčem, pošli to spoluhráči. O, spoluhráči, soupeřovi. Kamane, já nechci prohrát z Levante. To mi nemůžeš udělat. A into the last 30 minutes now. Kámo, já jsem pomalý jak šnek, kámo. Dobře. Tady se nám to parádně povedlo, tady Jo. Nazdar Jo Felix nám to zachránil. Já jsem zatím v boji o jeden bod. A já bych rád, aby Jo Felix nezazdíl svůj dobrý výkon a probral ho. A já jsem musel asi taky probrat, protože já jsem ale nějak, já nevím co. Jako třeba tenhle ten slide, který šel úplně do prázdna, kámo.
jsem v obraně, nemám v tom co dělat, ale... No jasný, kámo, ještě je, že nejsem obrana, ty vole. Já ti říkám, že splatnou jistou, to ti říkám, že ty by mě jako obránce nechtěli. Felix si musí stahovat. Stahuj to, dobře, stahuj dál, kámo. Good use of the ball, but can they trouble the defense? Zkusí. Zkusí to střelu do bod golmana, ale už je to lepší, kámo. Už se aspoň trefí. Just 20 minutes remaining now. Well, they're sitting ever deeper. Fouly, come on. Come on. Well, the counter chance looks very real. Can they keep it going? Well, it petered out. Dobře, dobře, dobře. Pedrosa. On the ball, João Félix. Félix. Still passing it around with authority. Zkusím z dálky, naštěstí aspoň trefu bránu. Well, just listen to these fans. They're urging their team to score here and take the lead. Over it comes. Superb block. Neznám, je to penalta. Já jsem můžu pojádat, jak vznikla, protože nebyla to špatná střela, která by mohla skončit gólem. To byla ruka, že jo? To víš, kámo. On chtěl prostě mít na... Ale jako penaltu, kámo. Jen to nezazdí jako vždycky, prosím. Prosím, proměň. Je to sám. Já mám penaltu. 78 minutě Atletico. Well, here it is again. The keeper tries to win the penalty, but in the end he just makes no effort whatsoever. That's a strange decision. Well, a dramatic moment near the end. Tady ten slide zase šel úplně jako, ten se jako nepovedl. As clean as a whistle, that challenge. Pedrosa. Kamu, nenahrávajte se tady jako takový malý nahrávečky. On the ball, João Félix. Atletico might be able to cash in here. No tak se probral ke střele, že to 3-1 v 82. minutě. Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just Atletico a probral nesnází a zvede 3-1 nad soupeřem, kámo, konečně. Alexis McAllister. Fruitful looking attack. No, bohužel blokovaná. Nevadí, nevadí. Asi je stej. Working really well as a team to regain possession. It might be on for them. A to není jistý. Hezký nahrávka na Joa Felixa. Joa Felix dává na Sandri mi to na jen tak tak stihl nahrávku skalák. He doesn't mess about here, does he? He's strong, well balanced and skillful. That's a top class finish. Tady, kde už brankář bohužel nečekal střelu. Je to 4-1 pro hráče Atletico Madrid. Kdy to nevypadalo, že by... Jim se naštěstí povedlo to, že je Levante neporazí. No, ještě neříkej... Nikdy. We're totaling up all the stoppages. We'll have two additional minutes. This looks promising. It's there for him. Jo, ne, prostě tam nikdo Felix. Tím, kdo to byl. Až číslem 22. Už jsem ještě dát střelu, ale nevadí. My vyhráváme na Levante doma 4-1. A nevím, kdo bude hrát zápas, jestli Jo Felix nebo já. Můžeme se podívat a hráčem zápasu se stává Joe Felix. Nám to nevadí, nebo? Já nevím. Jo, Joe Felix, dobrý. Že se mu nabídli 200
My máme dvě asistence, že přijde. Že se radši podívám, máme 2 plus 2, ne? Ne, 2 plus 1, Felix má taky 2 plus 1, OK. Leo nevypadal moc dobře, ale naštěstí jsme vyhrali jak ve areál 3-1, kámo, no. A my jsme, počkej, Vira byl druhý, ne, za náma. Nevím, ale my tady dáme ještě poslední zápas proti Dynamu Kyjev. Kdy vedeme tabulku s Nets 3-3 a my jdeme na to. Tady hráči Dynama nerozdrtí. Což doufám, kámo, že ne. Pedrosa, Dynata. Tady skalákejský sám, kol. Tady hráč Dynamo Kyjev. Jsme rozpičuje. A my jdeme na to, hrajeme asi v Kyjevě, že? Jo, hrajeme v Kyjevě. Stay tuned, we'll have all the action for you live here on EA TV. The lights like these are just what you hope for as a spectator. A warm welcome. Pojď máš to. And sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson. Jako and we've got Champions League group stage action to look forward to. It's Dynamo Kyjev. Pojď, hezky střela z dálky. Kámo, hezky, pěkně po zemi. Kalák dává na 0-1. Well, here it is again, and having got a touch on it, he'll be a little bit disappointed he didn't keep it out. It was a good effort, though. Nebyl. Šel hezky po zemi. No, decentní po zemi. Brankář to tam lehce přiklepnul, ale je to oficiálně náš gól. Back underway, and 1-0 it is. Let's see what happens next. Kámo, tady jsme to mohli mít, neříkám nic. Tady už ho bohužel kyjevský golman měl. No. João Félix. To je hezký dosah, těsně šibenici, nevím, jestli to byl šibenici, ale Joe Felix. To hezky dosáhnul, se podíváme ještě. No, myslím, že jo, kdyby to byla šibenici. A bohužel nepřipsali jsme si nahrávku, protože tam ještě byla jedna nahrávka s Felix, nevím s kým. A super ball over the top. Tahou dozadu, zkusí. Come on, tyčka. Pak zkusil z dálky vystřelit a bohužel to byla jenom tyč. And out of play, the pass dobře. Já budu asi hovo, but not quite. And showing fine vision. Nebyl, naštěstí to nebyl za čárou, ještě to bylo na čáře. Using his strength to shield the ball. Lehkým se odrazem kyjevského obránce. Ten mít vůžnost košel na kopačkách skaláka. Defensive efficiency personified. Lovro Majer. Well, they're sitting ever deeper. Stát, zkusí z dálky, ale golman ho bohužel měl. Who's gonna get on the end of it? It might be. Zkusí ze 16 skaláka. Je to 0 a ty minutě.
Tady skák hezky. Well, here's another look at it. Certainly delivering to the box couldn't have been any better. But look at the defense. They lose their concentration. They're sloppy with their marking. And as a result, they find the ball at the back of their net. Just not good enough. Skáku si dává svůj druh. So on they go again. And Atletico sprinting away with ease. Lovro Maia. Well, they're quite content to knock it around inside their own half. João Félix. This looks promising. Cross towards that far post. Kamo, to bylo moc krátký, tam jsem neměl asi žádnou šanci. Ježíš. Well, there you have it. Atletico have controlled most of the possession and they've made good use of it. They really have played some good attacking football and they look like scoring more. Making progress. Oh, the penalty is given it. Penalty it is. Well, he's avoided a booking, but the complaints continue. And I can understand why. I think it's a poor foul. Skalák si rád půjde ve 27. minutě pro hat-trick. Skalák. Ty vole. Kámo, to bylo moc. Tak se bohužel to hat-trick nepůjde. Bohužel ho tam dělilo jeho razance od gólu. A kámo, to byl... Jak jako, že to byl foul, kámo, když to byl čistý. Barella. Good looking move this. Well cleared away. Well, the counter chance looks very real. Oh. Hodě, já bych to ještě zkusil dát. Do konečného výsledku ve 32. minutě vedeme 3-0 ještě. Kdo dal gol? Počkej, 4-0? Jo. Skalák si dal... Jo, Joffil a jo, takže zase 2-2. Salzburg United 3-3 a my, já s Felixem zase dvě branky, kámo. Tak dobrý. My se pouštíme do ligy, kde budeme hrát proti Alves. A lidi, já bych se chtěl u tohohle konečného výsledku rozloučit. A jestli chcete další díl, dejte pod toho video 5 lajků. Bude další díl z kariéry hráče za Jana Skaláka. A u dalších takových videí zase čau.